Člověk si myslí, že jméno je něco, co dostane při narození. Já jsem zjistil, že jméno může také zemřít. Po letech v metru už nikdo nevyslovoval jméno Gabriel Kane a já se nesnažil jim ho připomínat. Ne, že by ho znali. Lidé si pamatovali jen toho muže, který znal tunely, který dokázal najít cestu i tam, kde ostatní viděli jen tmu. Muže, který se vždycky vracel z výprav. Minulost zůstala tam nahoře. A nahoře už dávno nikdo nežil. Jednoho večera jsem dorazil na malou stanici, kterou jsem nikdy předtím nenaštívil. Nebyla ničím výjimečná, jen další zastávka na nekonečné mapě metra. Stařec, který vedl místní obchod, se mě zeptal na jméno. Chtěl jsem odpovědět, ale nedokázal jsem to. Gabriel Kane, to jméno znělo cize, jako by patřilo někomu jinému. Na stole ležely staré noviny. Na jedné stránce bylo několik ruských jmen. Moje oči se zastavily na 2 slovech. Anton Vetrov. Nevím, komu to jméno kdysi patřilo. Nevím, jestli přežil válku. Možná ne. Ale v tu chvíli jsem pochopil, že Gabriel Kane zemřel společně se starým světem. A muž, který dnes stojí přede mnou, potřebuje nové jméno. Od té chvíli mě metro znalo jen pod tímto jménem. Pod jménem Anton Vetrov. A nikdo se neptal, odkud pocházím. Nikdo neřešil můj přízvuk. Nikdo nehledal minulost. Čím méně lidí vědělo, kdo jsem byl, tím větší šanci jsem měl přežít. Roky plynuly. Přestal jsem přemýšlet anglicky, přestal jsem vzpomínat na domov. Metro si mě přivlastnilo a já mu to dovolil. Jedno pravidlo jsem si ale nechal. Nikdy neopustit člověka, kterého mohou zachránit. Možná proto, že jsem jednou nedokázal zachránit Emily. Některé dluhy se nedají splatit. Lze je jen nosit se sebou. Právě v té době jsem začal slýchat o Spartě. Jedni tvrdili, že jsou jen další ozbrojená skupina. Jiní říkali, že jsou posledními vojáky starého světa. Já tomu nevěřil. Pak přišel den, který všechno změnil. Doprovázel jsem malou karavanu mezi 2 stanicemi. Několik obchodníků, rodina s dítětem, 2 ozbrojení průvodci. Cesta měla být jednoduchá, pak zasla světla. V tunelech je tma vždycky stejná, ale člověk pozná okamžik, kdy se změní. Bylo slyšet jen kapání vody a potom vrčení. Mutanti zaútočili během několika vteřin. Karavana se rozpadla. Každý bojoval sám za sebe. Myslel jsem, že je konec. Pak se tunelem rozlehla přesná dávka z automatické pušky. 1, 2, 3. Nebyla to panická střelba. Byla to disciplína. Ze tmy vystoupili muži v těžkých pancířích. Pohybovali se jako jeden celek. Kryli se navzájem. Každý přesně věděl, co má dělat. Během několika minut bylo po všem. Nejdřív ošetřili raněné, pak pomohli dětem. A teprve potom se postarali sami o sebe. Poprvé od války jsem viděl vojáky, kteří nosili zbraně proto, aby chránili ostatní. Vzpomněl jsem si opět na Emily a pochopil jsem, že přesně takovým mužem jsem chtěl být. Když odcházeli, jejich velitel se zastavil, podíval se na mě a řekl jen jednu věc. Dobrá práce, neutekl si. Pak se zeptal, jestli nechci jít s nimi. Odmítl jsem. Ne, protože bych nechtěl, ale protože jsem měl pocit, že si takové místo musím nejdřív zasloužit. Toho dne odešli beze jména, ale zanechali ve mně něco, co jsem už nedokázal ignorovat.
naději. A právě ta mě nakonec dovedla až ke Spartě.